Zdravím všechny, mé jméno je Vadu a vítám vás u nového videa z BNG Drive zase. Vememe si tady hezky zase vozidla, si tam necháme dát a uvidíme, jak to půjde. Pokud se vám tohle video líbilo, hoďte sem like, odběr, do komentářů mi napište, jestli byste chtěli další nový video. A dejte tam hlavně ten odběr, snažím se dosáhnout cílu 100 odběratelů a moc se tomu neblížíme, ale já vám věřím lidi, že to dáme. Dáme to. Doufám, že jste se dneska měli dobře lidi, protože já jsem se neměl vůbec dobře. Ale teď už se mám líp, když jsem tady zase po dlouhý době zpátky u YouTube a u mýho oblíbeného BNG Drive. Teď se snažím lidi, zprovozňuju si GTAčko na počítači, takže za chvíli by mohlo být i nový video z GTAčka. A já už to nebudu moc zdržovat a jenom počkáme, až se nám to načte. Tak a jdeme na to. Jako první věc si vypneme checkpoint a vezmeme auto. Lidi, v příštím videu mi napište, jaký auto si mám prostě z těch, který vám tady teď ukazuju, si mám vybrat. Mi napište do komentů, abych věděl, s jakým autem to tady mám projíždět. Já si asi vemu jako vždy náš kamionec. Malý nákladáček, ano, tady je. A pojedeme. Moc nahlas, to kapku stůníme. Jo, ta stojí byla fakt dobrá. Tak, kde máme ty auta? Tady jsou. Bang! Bang! Bacha, dědo! Nebo víte co, lidi, uděláme to úplně jinak. Já si změním auto na nějakou hezkou sportovní káru. Nebo víte co? Jdeme převážet prezidenta. Musíme, naše challenge dneska bude, že se budeme vyhejbat autu, musíme vyhejbat autu, jenomže já jsem lobotom a neumím to moc. Tak uvidíme, jak to půjde. Jsem myslel, že jsem ve svodidlech, lidi. Dobrý, to je úplně v pohodě ještě. Pohled z první osoby, řidič tady nevidí už. Ajajaj. Nebojte, pan prezident, je to všechno úplně v klidu. To se odsaď dostaneme. Naším jediným cílem je to auto, nesmím ho tolik zdemolovat. Protože já jsem k tomu zapomněl dodat. Auto nesmím resetovat. Takže hodně ho demoluju a dojeli jsme. Musíme být rádi, že to auto ještě vůbec jede.
se máme dostat nějak z téhle prekérní situace pryč, lidi. Pojď, souvej. Ještě. Lidi, já bych to viděl. To nějak vyběhnám. Tak zkusíme spolu nějak normálně auto. Lidi, vememe si tentokrát, vememe nějakou. Vememe tady bábíčku. Třeba tohle. Uvidíme, jestli nás to spolu něco aspoň. Ne. Lidi, ale s tím autem máme větší šanci, že se odsud dostaneme. My s touhle rozsekanou limuzínou. A myslím, že to přeskočíme, ale nic. Co by viděl v tomhle pole řidič a jak by se mu řídil? Asi docela na prd. Silnice! Lidi, musíme dávat velkýho majzla si, protože po nás jedou benga. Jedem. Taky jste si to všimli, lidi? Tak jo, lidi. Jedeme. Rychle zběsile.
Dobrý lidi, ale byl to dobrý jump. Vidíte to lidi, na mé, hele, rychlá vesla. Jsme ve filmu Rychlá bez helma. Brian O'Connor. Majakový auto máme. Podíváme na škody. Moje auto, zadní kolo ulítlo. Pak tenhle bok je rozšrotovaný a tyhle auta. Nějaké. Co jako? A jdem. Rychle by se jako hodně demolovali auta. A prdele. Máme štěstí, že nás zachytil ten kus. Ale jinak bychom letěli tam dost. A jdeme lidi. Jo, já myslím, že teď už bychom byli mrtví. Jelikož máme takové zelené tlačítka. Tak to není tak špatné. Uní dědo. Jeli co lidi. Chyceme jenom jeden smyka. Auto je hned. Takže... A jdeme lidi.
To nebylo plánovaný, ale je to nehoda. My si couvneme lidi a pojedeme ten. Takže něco vyjedná proti mě, jak tak letíme. Dobrá! No, to aby jsme se sem dostali na tuhle poňačku. Zkusíme to tady slíst. To je za auto. A jdeme. Ty vado lidi, teď já nikam nedojedu ani. Takže lidi, pokud se vám tohleto video líbilo, hoďte sem like, odběr, do komentářů mi napište určitě 2 věci, s jakým autem máme příště. Prosím dejte tohleto, protože s tímhle jsem se fakt užil. A já vám přeju hezký den, s vámi byl Vadu, mějte se krásně a zatím zdarec.